Kraken, obří mořský leviatan a mazlíček Davyho Jonese. Dlouho žádané video je konečně tady. Jak velký doopravdy byl, kolik lodí zničil, kdo nejvíckrát přežil jeho útok a kde, jak a proč zahynul? Pokud dokoukáte dnešní video až do konce, tak se to všechno dozvíte. Kraken bylo legendární mořské monstrum. Tento leviatan byl schopen bez problému potopit celé lodě a i se svými obřími chapadly se mělo za to, že měří jako 10 lodí. Objevoval se ve spoustě pověstí a povídek ve všech 7 oceánech. Nenajde se moc lidí, kteří Krakena viděli a přežili, aby o něm mohli vyprávět. Byl však součástí mytologie, kde se o něm vyprávělo, že snadno spolkne celou loď a že jeho přísavky na chapadlech dokážou strhat všechno maso z tváře námořníka, který by se k ním přiblížil. Kraken bylo monstrum podobné hlavonožci, kterému z hlavy vedla spousta chapadel, z nichž některé byly tak tlusté jako hlavní stěžně některých lodí. Měl 2 hlavní chapadla, kterými dokázal během okamžiku loď roztříštit na 1000 kousků. Jeho přísavky dokázaly námořníkovi strhnout maso z obličeje. Chapadly nejprve prozkoumával loď, aby zjistil, kde nejlépe zaútočit. Podle Willa Turnera vždy začínal z boku lodě. Měl obří žluté oči s černými víčky a jeho tělo bylo nejméně 2x delší než jeho chapadla. Měřil tedy přibližně jako 10 lodí, což je asi 430 metrů. I když byl podobný spíš olihni, ve filmech byl mnohem menší, přibližně jako černá perla a jeho ocas vypadal spíš jako velrybí. Ty jedna blbá rybo! On je to teda hlavonožec! Legendy o Krakenovi sahají až do 12. století. Slovo Kraken bylo poprvé použito ve 12. století v norských legendách, kde odkazovalo na příšeru velikosti ostrova podobnou obří olihni. Říkalo se, že Kraken žije ve velkých hlubinách, ale že občas vypluje na povrch a zaútočí na nějakou loď. S jeho spoustou chapadel a obří velikostí s tím totiž neměl problém. Severané zase věřili, že Kraken je obří stvůra, která když odpočívá na hladině, tak si jde snadno splést s ostrovem. Také prý tak přišlo o život spousta námořníků, kteří si chtěli na tomto ostrově na chvíli odpočinout. Popis chapadel se shodoval s norskou mytologií, Severané navíc ale věřili, že až nastane den konce světa, tak Kraken vyplave na hladinu. Během doby pirátství se říkalo, že Kraken je poslušný leviatan Davyho Jonese, který ho posílal na lodě, které před ním nebyly dostatečně opatrné. Nevíme však, jak ho Kraken začal poslouchat nebo proč tomu tak je. Toto monstrum se dalo přivolat z bludného Holanděna, kde bylo obří kladivo na navijáku, které vyslalo vlnu do celého oceánu. Tak to mohl Jones poslat Krakena proti kterékoliv lodi. Její osud většinou tímto okamžikem končil a posádka většinou skončila navěky ve službě na Holanděnovi. Dalším způsobem, jak leviatana na někoho poštvat, byla černá skvrna. Tu mohl danému člověku sebrat pouze sám Davy Jones. Člověk, který měl, byl pronásledován Krakenem po celém moři a ten dokonce útočil i na jeho osobní předměty, jako byl například Jackův klobouk. Video o něm najdete právě teď vpravo nahoře na kartě. Kdokoliv vlastnil srdce Davyho Jonese, tak ovládal nejen jeho, ale i Krakena, což mu prakticky dávalo na moři neomezenou moc. Holanděn pluje tak, jak si jeho kapitán přeje. Jeho kapitán musí poslouchat naše rozkazy. V minulosti uzavřel Jack s Davym Jonesem dohodu, ve kterému byla vyzvednuta perla na 13 let. Jack však po 13 letech, co byl, nebo spíše se nazýval jejím kapitánem, neodešel do služby na bludného Holanděna, takže Jones mu po štruple Billovi poslal černou skvrnu. Jack tak byl přinucen se vyhýbat otevřeným vodám a zdržovat se co nejvíce na pevnině. Věděl však, že v téhle situaci nechce zůstat na pořád a tak se vydal hledat srdce Davyho Jonese, pomocí kterého chtěl Krakena odvolat. Během hledání truhly mrtvého muže Kraken zničil tureckou rybářskou loď, na které se nacházel právě Jackův klobouk. Pokud se vám video zatím líbí, byl bych rád, kdybyste mě podpořili a dali mu like. Taky ho určitě nezapomeňte dokoukat do konce, protože na konci na vás čekají 4 zajímavosti. Poté, co byl z bludného Holanděna utekl i s klíčem od truhly, našel útočiště na lodi edinburský obchodník. Jones však se svou posádkou za pomoci kladiva na loď povolal Krakena. U lodi začala bublat voda, vynořila se chapadla a osud části posádky byl už teď u konce. Kraken vyhodil kapitána vysoko do vzduchu, smetl námořníky z paluby a rozlomil loď vejpůl. Byl se těsně schoval před jeho pohledem a jako jeden z mála tak přežil. Kraken! Když byl bludný Holanděn za perlou, tak Jones znovu přivolal Krakena, aby černou perlu zničil.
Will si však všiml bublinek, které se kolem lodi objevily a díky předchozí nemilé zkušenosti ostatní upozornil na to, co je čeká. To není útes! Běž odtud pryč! Co je to? Kraken! Kraken jako minule začal po boku lodi postupně posouvat chapadla, ale na rozkaz Willa vypálila všechna nabitá děla, takže Kraken se musel na chvíli stáhnout. Všechny čluny na lodi však byly zničeny, kromě jednoho, na kterém ale právě utíkal Jack, takže se posádka připravila na další útok. Kraken však nejprve zničil všechna děla a pak až útočil na zbytek lodi. Elizabeth málem stáhnul do vody, ale Raggedy mu naštěstí včas usekl chapadlo. I přesto, že chtěl původně utéct, se Jack na perlu nakonec vrátil a střelil do rumu a střelného prachu, který připravil Will. Kraken se tak stáhl, ale zranění nebylo takové, aby ustoupil. Spíš se naopak ještě víc naštval, takže Jack přikázal, aby opustili loď. Elizabeth však došlo, že Jonesova bestie nemá zničit perlu, ale zabít Jacka, a tak se rozhodla, že ho nechá na perle. Pod záminkou toho, že mu gratuluje, jak statečně ostatní zachránil po svém návratu, ho připoutala ke stěžni, omluvila se mu a ve člunu řekla, že Jack se pro ně obětoval. Mezitím se Jackovi podařilo dostat spout, ale Kraken si ho však už našel. Vynořil se a celého Jacka pokryl slizem. Neplival na něj ale jen tak, vracel mu jeho klobouk, který spolkl s celou tureckou lodí. Jack se pak rozběhl přímo Leviatanovi do chrtánu. Zbytek posádky odplouvající na člunu pak viděl, jak Kraken ponořil černou perlu ke dnu. Jones pak řekl, že je s perou vůh dluh splacen. Nazdar, mrško. Poté, co se Beckett zmocnil srdce Davyho Jonesa, tak získal kontrolu nad Davym Jonesem, bludným Holanďanem, ale i Krakenem. Jones se tak pravděpodobně za pomoci své bestie pokusil zmocnit zpět svého srdce, ale neuspěl. A Beckett mu tak přikázal zabít Krakena. Jones tak musel uposlechnout a Kraken se sám zavraždil tím, že se dostal na vzduch, kde nemohl žít. Poté, co se posádka Perly dostala z říše Davyho Jonesa, zastavili na černé písečné pláži, kde nalezli Krakenovo obří mrtvé tělo. Víc o tomto ostrově se dozvíte ve videu, které máte právě teď vpravo nahoře na kartě. Před zajímavostmi můžete kliknout na to červené tlačítko odebírat, aby vám neuniklo žádné další video. Zároveň mě tím podpoříte a já uvidím, že se vám má videa líbí a to se vyplatí, ne? Na závěr si ještě řekneme pár zajímavostí. Mezi známé oběti Krakena patří dva turečtí rybáři, čtyři námořníci z lodi Edinburský obchodník, včetně jejího kapitána, a Jack Sparrow. Mezi potopené lodě pak patří turecká rybářská loď, Edinburský obchodník, Černá perla a loď zničená z neznámých důvodů, na které se Will poprvé setkal s Davym Jonesem. Podle interview s Jimem Birkittem z roku 2012 je možné, že Krakena nezabil Jones na příkaz Becketa, ale že tak udělala přímo východoindická obchodní společnost. Kraken byl inspirován spoustou mytologií, včetně skandinávských legend. Jeho vzlet nejvíce čerpal pravděpodobně z filmu 20 000 mil pod mořem z roku 1954 od Walta Disneyho. Původní scénáři k Salazarově pomstě od Terryho Rossia měl najít v Karibiku Jack malou roztomilou chobotničku, o které si původně myslel, že se jedná o Krakena. Nakonec však Krakena zmínil jen Henry a Karina. Kolik jste toho o Krakenovi věděli? A víte ještě něco jiného, co jsem tady neřekl? Můžete mi to napsat do komentáře. Budu se těšit u dalšího videa na kanále Perla v lahvi. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.